Já vám dám tón, ano? Tak. Tak, pěkně doma sexy to chyťte. Tak, ano. Tak, dobře, pojďme. Zvedněte pohárky, klukneme si. Zvedněte prdele, polikne si. Ťuknem si jednou, ťuknem si dvakrát, ťuknem si jednou, ťuknem si dvakrát. Sváříme se. Čas svářečů nastal. U nás dostane ochutnat každý. Přijďte okoštovat poctivý svařák od vinařství Kubík. Poctivý svařák CZ. Veselé Vánoce.